Ahoj, lidé dobří. Máme 15. května. Venku slunečno, ale větrno. Silně větrno. A my si přečteme něco z minutěnky. Zamyšlení pro dnešní den má název Živá oběť. Já se na to posvětím. Tahle místnost je na sever, máme tady šero a v horkých letech příjemný chládek. Tak, vraťme se k výzvě apoštolově. Máme své tělo podávat v živou oběť. Své tělo, sebe. Není těžké dávat, obětovat se ze svého. Ale těžší je a potřebnější obětovat sebe, tělu odpírat, ubírat, umrtvovat smysly, zvláště vnitřním sebeumrtvením, pokorou dávat sebe, své já. Nemylme se. Zjistěme si, co dáváme ze svého těla. Ze sebe jako oběť. Dokud z této přihrádky nedáváme, nedali jsme vlastně skoro nic. A ta oběť má být živá, dokud žijeme. Nemá zemřít, to jest, nemá končit. To nám ukládá denní vážnou starost a vážné zpytování. Co dnes, v tuto hodinu, chci obětovat? Máme 5 smyslů, 5 front, na nichž možno vítězit. Je to mocný život, stát se takovou živou obětí. Žít ve vážné, stále, ale radostné a hrdinné starosti, aby můj život byl živou obětí. Amen.